Ahoj Dave, co tady děláš? Čekám na UFO. Cože, na UFO? Jo, zatím žádný nevidím, ale jestli máte rádi zajímavou hudbu, tak přijďte 5.10. do Trutnova, kde před divadlem UFO vystoupíme s naší kapelou Moment od 15.15. Tuhle akci pořádá neziskový spolek Rieber Zoo pod názvem Den otevřených hospod. Přijďte se podívat a možná přiletí i to UFO.